Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa pro začátečníky a dneska si ukážeme farmu, zase farmu, na pečený maso tentokrát a není to nic těžkého, akorát to je trochu velký. A takže uděláme si 20 bloků vysoký sloup, to prostě první krok, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18, 19, 20. Tak máme 20 bloků vysoký sloup. No. A teď si to uděláte tady. Vlastně, když se postavíte teďka jako já v Minecraftu stejně, tak tady ta šířka, ta je úplně no, že můžete mít třeba 20 bloků, kolik chcete. Já si dám 8, 2, 4, 6, 8, ale tady ta dílka, ta je důležitá, to musí být 8 bloků a nic jiného, jo, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak. A teďka teda si to tak spojím. Tarara. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. A teďka. Nebo vlastně. Nechte si to udělaný takhle. To jo? Takhle. Takhle si, když tam máte 20 bloků vysoký, 8 a 8 a tamhle to ještě. A teďka si musíte, no a tady si to zvednete taky o 20 bloků. Takhle. Tak a to sami uděláte. Tady. Takhle. Ještě no. Je to zvedlý 20 bloků. Jo. 20, jako může to, já to zkoušel. A když to máte 20 bloků vysoký, tak ta kráva spadne dolů, tady se zabije a hnedka z ní vypadne pečený maso. Když to budete mít 15, tak si se tak tam musíte dát, tady když vám budou vybíhat, tak tam se musíte dát blok, jinak vám utečou. Jo, takže můžete to mít vysoký i 15, ale musíte tamhle dole mít prostě blok, aby vám ty krávy neutekly a musíte počkat, až uhořej. To jen tak, abyste třeba v survivalu ušetřili materiálem. To je jedna teďka, ale teďka si tady ty okna vyplníme. A vlastně, no, to je pořád odkašlá, nebo co, to je prostě divný. Před natáčením vůbec a teďka pořád, no, prostě to teďka celý musím vyplnit, takže bude to strašně velká zábava. Tak jo, když si vyplníme všechny ty strany, tak jste si asi, možná, nevím jestli jste si to všimli, ale asi určitě jo, tak tady máte prostě volné místo. A to je určený od toho, že sem si dáte trávu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, je to dlouhé 7. Opět. Překvapivě. Takže. Jo, to je jako docela. Jo, já vlastně. Už vím. Vlastně tady musíte mít taky trávu. Vlastně. To. A takhle vám
takhle to pak vypadá, když to začnete, nebo když se to nějak prostě začne stavět. Dál, zapojení a takové věci, na to jsem řekl až ne, ke konci. A teďka si vlastně tady tu věc skopírujeme sem. Takže to bude úplně, ale úplně stejný. Takže zase 20 bloků nahoru. Dál 8 bloků sem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A zase 20 bloků nahoru a celý spojit. A prostě nám z toho vyjde takováhle věc. Nevím. Tak, jo. A takhle to bude muset vypadat. No, bude to úplně překopírovaný. Chápete? Tak jo, jsem zpátky a vidíte? Mám to už skoro celý okopčený. A jen to tady zatravuju. Nebo prostě jsem tam hlínu s trávou. A. Pokračuj. Takže, teď tu máme takhle celý, řekněme, za zhotovený. Teďka ještě jde o to, hele, ty jsem vůbec nalez. Tady to zvedneme, tady není potřeba nic. A na druhé straně je potřeba akorát dělat dvě, ano, dvě. Jo. Akorát u téhle farmy jsem ještě zapomněl říct, že je blbý, že se těžko sem dostávají krávy. A podle mě, že když si sem někde tady uděláte prostě nějakou ohrádku jen pro krávy. Malou. No, jo, uděláme to tady úplně se vším všudy. Jo? Takže. Teďka. Vlastně. Krávy, co budou tady chodit. Tak prostě si jde kráva, bu, bu, bu. Tady bude ten. Jako jak se mu říká plot, tak nemůže jít, ale tak bu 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 umře. A vy budete někde tamhle v dole a ono se vám to despawne. A na to je tady ta věc, na kterou budete potřebovat sticky piston, redstone, a redstone repeater. A to je všechno. A samozřejmě blok nějaký, to tady už máme. Jo? Takže první věc, co to chce udělat, tak je to udělat tohle. Stačí, když to bude na jedné straně, jo. To abych. Protože. Tyhle, neumím tím projít nebo co? Tak. Tady budou pistny. Tady budou repeatery. A tady bude redstone. A redstone povede dolů. Jo, takhle si vždycky udělejte po kousíčkách, ať si tam můžete dát repeater. Aby vám to ještě tak fach, abyste nemuseli pořád dělat jiné věci s tím. Jo, teďka tady. No, jo, to bude fungovat. Tady se dá jen piston. Pistny a ty kvarc bloky. Jo, a
tady. Tady to zvednete. Sem dám repeater. Repeater. Tady ne. Tady bude tady ta věc. A je to. Jo. Vezmete si nějak lever. A je to tady, myslím. Doufám, že jo. Facha, jde nahoru, nahoru, ano. Teď jste, vidíte, je tady tma, protože tady to je. Prostě to zablokovalo a nahoře, když si tady, když ta kráva vám bude chtít seskočit, tak prostě jde bu bu bu, plot bu bu bu, tady chce spadnout, nemůže, tak se jim přeskočí na druhý pole. To je všechno. A to je teda věc další, co se musí u tohohle udělat. No. A dál. Ty krávy budou někam asi padat, co? A to stačí udělat. Takhle si tady dvě stěny. Jo. Jestli chcete šetřit materiál všem, tak dělejte takhle jakoby mezery. Protože ta kráva vám neproletí tímhle. Takže si to ještě tak můžete udělat takhle. Zas pro lidi. Jo, tady. Tady máte redstone, tak to. Tak sem dáme třeba sklo. Jo, a jde to dál. Tak já to takhle tady udělám ze skla. Ale chci to tady osvítit. Ale máme nějaký ten jacket, tak to je. Tak. Jo. To je jen takhle prostě. To snažím se ten tutoriál dělat tak, protože když se podíváte, fakt to chce hodně materiálu. Tak se to snažím dělat co nejvíc úsporný. Tak. To samý uděláte na druhé straně. Takhle. Takhle. No, rychleji. Tak co? Tak a je to. Jo? Teďka si dáte ještě takhle. Jo, já vám to teďka vysvětlím teda. Takový shrnutí. Takže jak máte tady ten vchod, co jste si udělali. A vede nad tou věcí, co se otevírá. Ano. Tak tady budete mít prvních 5 řádků. Ne, první 4 řádky bloků musíte mít vyplněný a pak už si to dělejte takhle vynechávaně, ušetříte materiál a ono to vypadá i docela dobře, když si vezmu jako s Optifine, by to bylo ještě hezčí, ale já jsem si línej na Optifine instalovat, teďka si vezmu tohle. Tam tady jsme dva vysoký, kráva taky. Takže si sem dáte tyhle ty věci a lávu. Když máte lávu hotovou. Tady to akorát není vychytaný. No, to je jedno. Jo?
Nevím, já se na ten tutoriál podívám, doufám, že bude dost srozumitelný. A tady to by bylo teda pro ten dolej, pro dolejší zapojení, pro to základní prostě. A když to máme takhle, počkejte, si dám kousek popcornu. Tak, máme to. Takhle to nějak vypadá. Tak si, nevím, zahoďte. Určitě kyblík, slávu a takové věci. A budeme potřebovat ten. To bude u tohohle. Budete potřebovat tady ty věci. Tohle. A takhle si to, na této straně si to takhle oplotíte. Pouze po těchto stranách. Asi víte proč. Protože sem si dáte. Je to na vás. Buď si to můžete dát pistny nebo disponzery. Já nevím, jak bych. Přes co vám to, ukážu vám to přes pistny. To bude lehčí. Bude to takhle. No to je jedno. Takhle. Takhle si to zvednete ještě od. Musíte tam mít vysoký takhle blok prostě. Krávy toho místa tady moc mít nebudou, co? Ale to nevadí. Teďka si to takhle tady dáte. No, já to mám na blbou stranu. Na druhou, no, udějte si to, jak chcete, ale já to dělám na tuhle stranu, aby to bylo hezky vypadalo. A takhle. A tady bude takhle vlastně spojený ten redstone, ty dva redstone obvody do sebe. Zatím, hele, jo, ty pistny budou vysunutý tady. Takže takhle. Když oni ty krávy vlastně tady budou moc chodit, tak to je dobrý. To samý uděláte na druhé straně. Zase. Jedna. Tři bloky takhle. Takhle. Piston. Repeatery. Jo, zase má krátkej střih, teďka přišel zase do pokoje bratr. Strašný. Takhle. Jo. Jo, dal jsem ten repeater, takhle to, jo, dobrý. Takže teďka já nevím, jak nenápadně to udělat. No, ale zakrýt si to nějak potom můžete, to už podle mě zvládnete vymyslet sami, ale. Jo.
No, ale to není špatný nápad. To je náhodou dobrý nápad. To je dobrý nápad. Takhle, to jsem teďka sám vymyslel. A že to budete mít. Slavit takhle dolů. Jako schody prostě. Jo. No. Nevím, to potom určitě nějak dokážete vymyslet sami. A nebo taky si to můžete udělat na druhou stranu, aby to vypadalo líp. Já si k tomu takhle vezmu tedy ty blbosti. Tohle video bude dlouhý. Ale já se už tím moc patlám, co? No, nějak takhle, já nevím. Nebo to můžete mít tady nahoře, tu páčku. Jo, nějak to určitě dokážete vymyslet. Já vám to ukážu, jen je prostě jak to zapojit. Jo? Nebo taky to zapojení můžete mít tamhle to tady nahoře. Omlouvám se za krátký střih, brácha přišel opět do pokoje ke mně. Mezitím jsem se udělal takhle dvě koryta. Jo? Prosím tě, mohl bys odejít? Díky. Takže. A do těch koryt si dáte vodu. Ani nečumět ze dveří, máš se jí dá doučit, kurva. No. Kdo má bráchu, tak ten to určitě zná. A kdo ne, tak se má dobře. Tak, tohle. To asi pak ukážeme vedlejší. Takže teďka. Když bych tohle zmáčknul, tak to takhle spláchne. Tak tomuhle se říká troll. Čus, uli. Je, teď co tady dělá Squid? Ne, co to je? No, nemůžeš dejchat, vole. Jo, teďka. Někde tady si prostě jen udělejte takovouhle prostě malý políčko, ve kterém můžete chovat krávy nebo si je množit. Třeba, že si sem dáte dvě. Ty dvě krávy dáte, rozmnožíte na čtyři a ty dvě krávy dáte tam do tohohle. To je jen takhle prostě vedlejší, abyste si ty krávy, že ty krávy nemusíte tahat pořád nahoru. A teďka si vezmeme krávy a prasata. Jo, takže dvě krávy, třeba dvě prasata. No. Ale o to nám nejde. Zavřem tohle. Je to zavřený. A dáme si sem jedna. No. Takhle.
nějaký prasata, nějaký krávy. Co když smíchám, nejde to. A vidíte? Takhle. Tak jo, jsem zpátky. A mám to tady naplněný krávama a prasatama. Tak. První, co spustím, je voda. A když se podíváte zpátky, tak ono to... Tak ty umíš jumpovat, no. Jo, oni můžou takhle skákat přes to. No tak, když se vám to nelíbí. Jo, ale já to jsem udělal blbě. To ní. Takhle. Nejdřív zapněte. Sekačku. Nebo taky grill. A pak zapněte tohle. A ono vám to, je to tam hezky nahází všecky. No, některý, jo, občas vám ta kráva spadne, a tak to si ještě klidně zvětšte tady. Ať. A teďka, když půjdete dolů, no, vidíte, je toho tady fakt dost. Ježiš, jo, to je jedno. A když se podíváte, tak prostě to 22 tohodle, tohodle. Jo, docela hustě to vypejká. Tady to maso je prosím vás z těch krav a prasat, co spadlo jo, dolů. Nemyslete si, že to je něco jiného. A no, doufám, že jste tenhle díl teda pochopili, tenhle tutoriál. Nevím, možná ho točit se mnou už znova nechce. A v příštím díle si už neukážeme nic pro začátečníky. V příštím díle vám chci ukázat Golem Farmu. A doufám, že bude dobrá, protože chvíli ten díl potrvá. A já se s vámi už pak rozloučím a mějte se. Čus. Říkám čus.